So this is the first part of the seminar, To je první část semináře the Lord in the heart, Pán v srdci. that last year, that His Holiness Kadambakana Maharaj gave a talk to sannyas candidates. Minulý rok jeho svatost Karmaka Maharaj dal takovou řeč ke kandidátům na sannyas. So he gave them essential advice on how to live as a sannyasi. Jim esenciálně radil, jak má žít sannyasi. And what do you think Kadambakana Maharaj would have advised them? Co si myslíte, že jim Karmaka Maharaj poradil? Any idea? Nějaké nápady? Future sannyasis? What should they focus on? Na co by se měli koncentrovat sannyasi? Preaching. Kázání. It was not preaching, but preaching is very important. Kázání je důležité, ale to nebylo ono. Yeah. He gave the definition of sannyas, Dal jim takovou definici sannyásů. which is quite interesting. To je docela zajímavé. He said to be a sannyasi means to live constantly in a relationship with Krishna within the heart. Řekl, být sannyasi znamená žít neustále ve vztahu s Krišnou v srdci. That was his definition of sannyas. To byla jeho definice sannyásů. That of course, that does not only apply to sannyasis. No, ale to se nevztahuje jenom na sannyasi. We all have to come at a certain stage to live in a relationship with Krishna. Na určité úrovni my všichni to měli přijít do toho bodu, že budeme žít ve vztahu s Krišnou. And Krishna is within the heart. A Krišna je v srdci. I will start with an excerpt of a lecture of Srila Prabhupada. Začneme s úryvkem z přednášky Šrily Prabhupada. A lecture he gave in Geneva, June the 1st, 1974. To dal v Ženevě 1. června 1974. Chanting the Hare Krishna mantra means Zpívání Hare Krishna mantry znamená keep Krishna always within your heart. udržovat Krišnu neustále ve vašem srdci. Do we think like that when we chant Hare Krishna? Máme takovéto vědomí, přemýšlíme tak, když zpíváme Hare Do we Krishna. feel Krishna in our heart Cítíte when Krišnu we v chant srdci? Hare Krishna? Když zpíváte Hare Krishna, Um, What does it mean chanting Hare Krishna? co to znamená zpívat Hare Krishna? Someone asked my Guru Maharaj, Bhakti Charamaj, what does it mean chanting Hare Krishna? Jednou se někdo zeptal mého Guru Maharáže, co to znamená zpívat Hare Krishna? The devotees were thinking he's going to give a very sophisticated answer. Oni si mysleli, že dá nějakou velice sofistikovanou odpověď. But he said simply, Řekl jednoduše, chanting Hare Krishna means zpívání Hare Krishna znamená, saying to Krishna, že říkáme Krišnovi, I love you. miluji tě. So that's the mood of the chanting. To je nálada zpívání. And this Krishna is in our heart. A Krišna je v našem srdci. So in the 6th chapter of Bhagavad Gita, To je kapitola Bhagavad Gita. what's the title of the 6th chapter of Bhagavad Gita in Sanskrit? Jak se v sanskritu nazývá 6. kapitola Gity?
Silence. Ticho. Dhyana yoga. Dhyana yoga. Dhyana yoga. The yoga of meditation. Yoga meditace. The Srila Prabhupada said in that lecture, Prabhupada pokračuje v té lekci. so chanting Hare Krishna means keeping Krishna in your heart. Že zpívat Hare Krishna znamená udržovat Krishnu v srdci. It's not expensive. Není to nákladné. You don't have to make a very exalted throne for Krishna. Nemusíte dělat nějaký velice ohromný trůn pro Krishnu. You can imagine that in my heart I've placed now a very diamond throne. Můžete si představovat, že já jsem teď umístil do svého srdce velice krásný diamantový trůn. And on the diamond throne, Krishna is sitting. A na tom diamantovém trůnu sedí Krishna. This is accepted. To je přijímáno. Actually, it becomes. V skutečnosti se to stane. Even within the minds, you think that I've kept one diamond throne, a very costly throne, because Krishna is coming. Když si jenom vy si představujete, že já teď tady mám velice krásný diamantový trůn pro Krishnu, protože on teď přichází. And Krishna will sit down there. Krishna si na něj sedne. That is not false. To není něco falešného. It's a fact. To je fakt. So you can create such a situation within your heart. Vy můžete vytvořit takovou situaci ve vašem srdci. Now Krishna is seated on the throne. Teď si Krishna sednul na ten trůn. Let me wash his feet with Ganga water. Tak teďka mu umyju nohy s vodou z Gangy. Or Yamuna water. Nebo Yamuny. Now I change his dress to first class costly garments. Teď mu dám velice krásné nové oblečení. Then I decorate him with ornaments. Teď ho ozdobím s ozdobami. Then I give him eating. Potom mu dám najíst. You can simply think of this. Takhle můžete přemýšlet. This is meditation. A to je meditace. Svantastena Gadavrita. You keep Krishna in your heart. Udržujete Krishnu v srdci. It's such a nice thing. To je pěkná věc. Anywhere you can sit down and think that Krishna is sitting in your heart. Kdykoliv si můžete sednout a přemýšlet, že Krishna sedí ve vašem srdci. And you are receiving him in such a nice way. A vy ho přijmete takovým krásným způsobem. This is not false. To není falešné. This is a fact. To je fakt. It's so easy. Je to tak snadné. If you simply carry Krishna within your heart always in every devotional service. To je jednoduše mít Krishnu v srdci vykonání jakýkoliv udané služby. And you chant Hare Krishna. Budete zpívat Hare Krishna. And think of Krishna. A myslet na Krishnu. Wherever you go, you will purify the whole place. Tak potom kamkoliv půjdete, tak celé místo se očistí. Svantastena Gadavrita. It is a fact. Je to fakt. It is confirmed in Srimad Bhagavatam. Je to potvrzeno ve Srimad Bhagavatamu. Of course, it's a nice meditation. Protože to je pěkná meditace. But we may struggle to do that. Ale můžeme to nacházet obtížným to udělat. Because of impurities of the mind. Kvůli nečistotám naší mysli. So in chapter 6 we have heard is entitled Dhyana Yoga Meditation. Takže jak jsme řekli, ta 6. kapitola se nazývá Dhyana Yoga meditace. 6th chapter describes Ashtanga Yoga. Kapitola popisuje Ashtanga Yoga. Yam, Niyam. To jsou stupně Yama, Niyama. Ashan, Pranayam. Jsme Asana a Pranayama. Pratyaharam. Dále Pratyahara. Then further on, Dharan and conscious meditation, Samadhi. Potom dharana a meditace a samadhi. So this is the eightfold yoga system.
Takže toto je 8stupňový jogový systém. What's the purpose of that yoga system according to Bhagavad Gita? Jaký je cíl, účel tohoto jogového systému podle Bhagavad Gita? What's the purpose of yoga? Jaký je cíl jogy? Connection with God? Connection with God. It's correct, but Find the Paratma. that's quite general. Find the Paratma in heart. Find the Paramatma in heart. Najít paramátmu v srdci. That 6-7 Bhagavad Gita. Bhagavad Gita 6.7. Chita Atmana. If the mind is conquered. Ten verš říká, že pokud překonáme mysl, When is the mind conquered? kdy to může Chita být, Atma. Chita Atmana Prasantasi. When the mind is peaceful. když mysl je klidná. And when the mind is completely peaceful, A když mysl je naprosto klidná, Paramatma Samahita, the super soul is reached. paramátma samahita, pak dosahujeme na duše. So Krishna is in our heart. Takže Krishna je v našem srdci. That, so, and the purpose of yoga is to find this Krishna in the heart. A cílem jogy je najít Krishnu v srdci. But to understand this, Aby jsme to pochopili, we must understand the conclusion of the Gita also. musíme taky pochopit závěr Gity. At the end of the 18th chapter, Krishna gives us the conclusion. V konci 18. kapitoly Krishna dává tento závěr. He gives confidential knowledge, Dává tam důvěrné poznání more confidential knowledge, a ještě důvěrnější poznání and most confidential knowledge. a úplně nejdůvěrnější poznání. Three stages of three stages of progress in terms of self-realization. Jsou 3 stádia pokroku ohledně, co se týče seberealizace. That's the conclusion of the Gita. Takže toto je závěr Gity. Every devotee must know this confidential, more confidential, and most confidential knowledge. Každý oddaný by měl znát tohoto důvěrné, důvěrnější a nejdůvěrnější poznání. It's good to know Bhagavad Gita. Je dobré znát Bhagavad Gitu. That we want to develop love for Krishna. Chceme rozvinout lásku ke Krishnovi. That's ultimate goal, love for Krishna. To je ten konečný cíl, láska ke Krishnovi. Like a young boy and a young girl, Stejně jako mladý chlapec a dívka they meet for the first time. se poprvé sejdou. Love at the first sight. Říká se to láska na první pohled. Do you think the boy will have difficulty to memorize the mobile number of the girl? Myslíte si, že ten chlapec bude mít problémy naučit se zapamatovat si její telefonní číslo? No, that will go quick. Ne, to bude rychle. Because there is extreme attachment. Že tam je ta extrémní připoutanost. That's, we want to love Krishna. Are we interested in saying what he's saying in Bhagavad Gita? My chceme věnovat Krishnu. A zajímá nás, co on říká v Bhagavad Gita. So we should be interested to know everything Krishna says in Bhagavad Gita. Bychom se měli zajímat o všechno, co Krishna říká v Bhagavad Gita. Especially the conclusion of the Bhagavad Gita. Speciálně o závěr Bhagavad Gita. So what's the confidential knowledge Krishna gives us? The first stage. Takže co je to první stádium, to důvěrné poznání? Which verse? Který verš to je? No. No, that's the third one. That's the beginning of the third.
Tady to maná, to je ten třetí. What's the first one? To je první. 1154. 1154. Brahmabhuta. Brahma Bhuta. Brahmabhuta is a spiritual platform, is beginning of spiritual life. Brahma Bhuta je duchovní úroveň a to je začátek duchovního života. The spiritual life begins when one is Prasanatma, Duchovní život začíná, když jsme prasanátma. completely peaceful. Naprosto klidní. Otherwise, the mind engages in things of this world. Jinak nás něco zaměstná ve věcech tohle světa. I must be free from the dualities. Musíme být úplně zbaveni dualit. In the process of chanting Hare Krishna, Procesu zpívání Hare Krishna. spiritual life begins the end of Anartha Nivriti, when the heart is pure. Tak duchovní život začíná na úrovni Anartha Nivriti, kdy srdce je čisté. That's the first stage. To je první stádium. Get rid of the contamination. Stavit se znečištění. What is the contamination? Co je to znečištění? I think I'm this body. Myslíme, jak se to hodilo. That we must understand and realize we are spirit souls, not a body. Musíme pochopit a realizovat, že jsme duše a ne tělo. And then Nashosthana Kankshati, you don't hanker after anything in this world anymore. Potom na čoučaty, na kankšaty už netoužíte po něčem v tomhle světě. You don't lament about anything. A nad něčím nenaříkáte. Sam Savijya Bhuti Shumat Bhakti Lavati. And by that, one can attain to the transcendental plan. Potom sama saveš budeš mít aktiva vatečana, tak můžete dosáhnout transcendentální úroveň. So that is called Brahman realization. To se nazývá realizace Brahmana. Realizing I'm not this body. Realizování, že já nejsem tohle tělo. But that's just the third stage. To je jenom první You stádium. You must realize who you are, To musíte realizovat, kdo jste. not just that you are not the body. Ne, že jenom nejste tohle tělo. That, but this is a stage of coming to bhakti. To je stádium, kdy přicházíme k bhakti. That's a stage we will come through when we chant Hare Krishna nicely. Tohle je stádium, na které přijdeme, když budeme dobře zpívat Hare Krishna. Is the first stage, To je první úroveň. but it's not the end stage. To není to ta konečná úroveň. It's just the beginning of the next stage. To je jenom začátek dalšího úrovně. But in the Bhagavad Gita, Krishna describes many transcendentalists who think that is the final stage. Ale v Bhagavad Gita Krishna popisuje, že mnoho transcendentalistů si myslí, že to je ta konečná úroveň. How are they usually called? Jak jim většinou říkáme? Mayavadis and impersonalists, Jnanis, Majevády, personalisty, Gyáni. Krishnanis. They want to merge with Brahman. They think that's the end stage. Ty spojil s Brahmanem, myslí si, že to je konečné stádium. But it's just a part of the process. Ale to je vlastně jenom část toho procesu. Because they did not understand the next stage. Oni nepoznali další úroveň. So what is the next stage in the conclusion of Bhagavad Gita? The more confidential knowledge. Jak je to další stádium v závěru Bhagavad Gita, důvěrnější poznání? Čitám Kritikurvakam. A četám Kritikurvakam. That's a part of the process, but that's not a verse from the 18th chapter. A to je část procesu, ale není to velice 15. kapitola. It's verse 1861. Je to verš 1861. Ishvara sarva bhutanam rita sayunatistani pamyam samabhutani yanta udayi mayaya. Krishna says, I'm seated in everyone's heart and I'm conducting the wanderings of all living entities who are seated on a machine made of material energy, a yantra.
Takže ten verš je: nejvyšší pán sílí v srdci každého Arjuna a řídí putování všech živých bytostí, které jsou jakoby usazené na stroji vytvořeném z hmotné energie. So Krishna says, I'm in the heart and I'm controlling material nature. Říká, já jsem v srdci a ovládám to přírodu. That I'm controlling the bodies of all the living entities. Já ovládám těla všech živých bytostí. That so realizing this Krishna in the heart, this Paramatma in the heart, what kind of yogis try to realize that? Takže jaký druh jogínů se snaží realizovat paramátmu v srdci? Kdo to ví? Usually Astanga yogis, the bona fide ones. Ano, většinou ti praví ashtanga jogíni. Oh, but you have also Astanga yogas who want to merge with Brahman. Ale taky existují ashtanga jogíni, kteří chtějí splnout s Brahmanem. And you have Astanga yogis who want mystic powers. A existují taky ashtanga jogíni, kteří touží po mystických silách. But these are not the bona fide Astanga yogis. Ale to nejsou bona fide ashtanga jogíni. No, Paramatma Samahita 6-7. Bhagavad Gita, Krishna says, this is the goal of yoga, reaching the super soul in the heart. Ne, to je skutečně jogíni, to je ten verš 7 Paramatma Samahita, že oni meditují o na duši v srdci. And this super soul is the controller of material nature. A na duše vládne hmotné přírody. So when the yogi realizes the super soul in the heart, Když yogi realizuje na duši v srdci, what does he do? co dělá? What do you do? Dělá. You see the super soul in the heart and Oké, ik heb dit op het web gevonden voor ik zie de super best wel in de gaten. Kijk maar even. yeah, thank you. Okay. This artificial intelligence Umělá inteligence. is also to say something, Vám musí něco říct, but it's not very correct. ale není to moc správně. Yeah, you find Krishna in the heart. The bona fide yogi, they find out, yes, this is the super soul controlling material nature. Takže ty bona fide yogini najdou tu paramátmu a vidí, že ta paramátma ovládá hmotnou přírodu. And what's the result? A jaký je výsledek? When they become devotees, yeah. That then they surrender, but mostly there is no result. They remain here, that's all. Když přestanou danými, jak se vezdají, ale většinou tam v podstatě není žádný výsledek. Unless they understand that this Paramatma, that they ask the question, where is this Paramatma coming from? Pokud se ovšem nezeptají na otázku, odkud ta paramátma pochází. What is this Paramatma? Co je to ta paramátma? It's an expansion of Krishna. Ona je expanzí Krišny. And that when they understand that it is an expansion of Krishna, Když oni pochopí, že ona je expanzí Krišny, they try to develop love for this Paramatma. se pokusí rozvinout k té paramátmě lásku. And then yoginam api sarvam madhyantratnam shadva bhatshabdeyamam sami yuktatamemata. Then Krishna says the highest yogi is one who is intimately united with, who serves me and is intimately united with me within the heart, in love. That's the highest yogi.
No a nakonec Krishna říká v 3 kapitole, že nejvyšší ze všech jogínů je ten, který na mě neustále s láskou myslí a s oddaností mi slouží. To je nejvyšší jogín. And then they come to the highest stage, the most confidential knowledge. Potom přijdou na nejvyšší úroveň, to nejdůvěrnější poznání. What's the most confidential knowledge? Co je to nejdůvěrnější poznání? Bhagavad Gita. What's the Bhagavad- conclusion? Bhagavad Gita, co je ten závěr? That the conclusion is from 1865 till 69. Ten závěr je od verše 1865 až do verše 69. It's a little more than Sarvadhamam Parichaya. Je tam toho trochu víc než Sarat Dharma. Manmana Bhakmat Bhakto Machi Imam Namaskar Mama Vish Satyam Te Padichaya Priyoshimi. That always Manmana think of me. Manmana, neustále na mě myslí. When you always think of me, Krishna says, Bhava Mat Bhakto, then you become my devotee. Krishna říká, když na mě budeš neustále myslet, Bhava Mat Bhakto, staneš se mým oddaným. Then Machai, you worship me. Potom Matyáči, pak mě budeš uctívat. Mam Namaskar, you offer my respectful obeisances. A mám namaskuru, budeš mi dávat uctivé poklony. So of this there is no doubt, Krishna. Krishna říká, o tom není pochyb. Sarvdam Prajam Mam Kamsamdam Tvam Sarvapabhya Mokshishya Machacha. So of this there is no doubt you will achieve me. But then Krishna says, surrender unto me. To v tom další verši Krishna říká, odezdej se mně, Saradharma Parite. Forget all about of these jnanis who want Brahman realization. Zapomeň na ty kňány, kteří chtějí realizaci Brahman. And these yogis who want Paramatma realization. A yogíny, All other things. kteří chtějí realizaci Paramatma a další věci. Just do bhakti. Jenom, What I've explained before, Manmadam. jenom vykonávají bhakti, to, co jsem řekl předtím, mana. And in that way surrender unto me. A tím způsobem se mě odezdej. And then Krishna says, I will take care of all your sinful reactions. Potom Krishna říká, já postarám o veškeré reakce. It's not that the Paramatma says to the yogis, I will take care of your sinful reactions. No. Paramatma neříká yoginům, já ti odeberu veškeré hříšné reakce. Is equal in 929. Samam sarvabhutin namit vishtinapya. I'm equal to everyone. I don't hate anyone. I don't love anyone. I'm not averse to everyone. Yeah. Říká ve verši 9.29, že já jsem stejný ke všem, já nikomu nenadržuji, nikomu nemiluji, jsem neutrální. That, but it doesn't take the simple reaction. Ale on neodebírá hříšné reakce. It's only in the highest realization To je jenom na úrovni té nejvyšší realizace. that Krishna started purifying. To Krishna vás začne očišťovat. And then in the next verse, Krishna says that, in the next 3 verses, the summary is that, one should not explain the secret to those who are not austere. A potom ty další 3 verše, tam je to shrnuto tak, že bychom neměli tohle poznání vysvětlovat těm, kdo nejsou odříkaví, But one should explain it to my devotees. ale měli bychom ho vysvětlovat oddaným. And one who preaches in such a way is very dear to me. A ten, kdo káže takovýmto způsobem, je mi velice drahý. And there will be no one more dear than him A who nikdy mi preaches. nikdo nebude dražší než on. That's part of the supreme instruction, To je část těch nejvyšších pokynů. that we should preach, Bychom měli kázat. that sometimes we forget that. Někdy na tohle zapomínáme. Only surrender, but surrender means preaching. Jenom se odezdej. Odezdání se znamená kázat. So that is Krishna's supreme instruction. Takže to je Krišnu nejvyšší pokyn. So
if someone asks you what is the Bhagavad Gita about, Takže kdyby se vás někdo zeptal, o čem je Bhagavad, you say confidential knowledge, more confidential knowledge, most confidential. tak byste měli odpovědět, je to o důvěrném poznání, důvěrnějším a úplně nejdůvěrnějším poznání. Of course, we can't explain the most confidential knowledge to everyone. Je to nejdůvěrnější poznání, nemůžeme vysvětlit každému. That's what Krishna says. To říká Krishna. But the devotee wants sometimes to be more merciful than Krishna. Ale Odany někdy chce být milostivější než Krishna. And still we want to preach to those who are not austere. A my někdy chceme kázat lidem, kteří nejsou odříkaví. Anyway, Prabhupada can do that. Prabhupada to může dělat. We may not be able to do that. My nemusíme být schopni to udělat. But we can give everyone a book. Ale můžeme každému dát knihu. If they open a book, Prabhupada is preaching. A když si otevřou knihu, tak k něm bude kázat na Prabhupada. So these are these three levels of realization which are explained in the Bhagavad Gita. To jsou ty tři úrovně realizace, které jsou vysvětleny v Bhagavad Gita. So we said that Krishna is a super soul, Řekli, že Krishna jako nadduše controls material nature. ovládá hmotnou přírodu. Where in Bhagavad Gita is Krishna saying that he controls material nature? Kde v Bhagavad Gita Krishna mluví o tom, že ovládá hmotnou přírodu? It's all in the most confidential chapter. Všechno to je nejdůležitější kapitola. Please? Third chapter. Yeah, sure. He gives a hint there. He gives a hint, 327. Tam dává náznak 3.27. But it's more clearly explained in 9:10 Bhagavad Gita. Jasně je to vysvětleno ve verši 9.10. Maya dakshina prakriti that material nature, Krishna says, is working under my direction. Maya dakshina prakriti. Krishna říká, že materiální příroda funguje pod mým dohledem. So Krishna as a super soul has that function to control material nature. Krishna podobě na duše má tu funkci, že ovládá tu přírodu. We don't control this body. My neovládáme naše tělo. That if we would control the body, we won't need doctors. Když jsme mohli ovládat naše tělo, bychom nepotřebovali doktory. Would not be necessary. Nebyly by potřeba. But unfortunately, not much control of what's happened with the body. Nemáme moc kontrol nad tím, co se děje v našem těle. So, Kadam Kamaraj said, living in a relationship with Krishna within the heart. Mluví o tom, že máme žít ve vztahu s Krishnou v srdci. First stage is to become conscious Krishna is in the heart. První stádium je, že si musíte uvědomit, že Krishna je v srdci. One way to become conscious that Krishna is in the heart Jeden způsob, jak si uvědomit, že Krishna je v srdci, is through the knowledge of Bhagavad Gita. je skrze poznání Bhagavad Gita. That we discussed this morning already. There are 5 factors of action. Ráno jsme mluvili o tom, že je těch 5 faktorů činu. 8:14 Bhagavad Gita. To je verš 18, 14. Adistam tathagata karanam sapritah vidam vividas sapritah shesta daivam shaiva trapanshanam. So Krishna refers here to Vedanta Sutra. Tady se Krishna poukazuje na Vedanta Sutru.
where these 5 factors of action are described. která popisuje těchto 5 faktorů činu. He is told in 1813, he refers to the Brahma Sutras of Vedanta. Ve verši 18.13 poukazuje na Brahma Sutru, Vedanta Sutru. There are 5 factors of every action. Je 5 faktorů každého činu. In the next verse, he will, in next 2-3 verse, he will say that one who does not consider these 5 factors is not very intelligent. No, v těch dalších verších říká, že tady kdo nebere v úvahu těchto 5 faktorů činu, není moc inteligentní. No, that's therefore we should be intelligent and know these 5 factors. Proto bychom měli být inteligentní a znát těchto 5 faktorů. The first is adhisthana, První faktor je adhištána, the body. tělo. That who controls the body? Kdo ovládá tělo? It's good to know who controls the body. To je dobrý vědět, kdo ovládá tělo. We don't have much control. My nemáme moc vládnout. The doctor heard my heartbeat with the stethoscope, Doktor si poslechl moje srdce stetoskopem, but I'm not in control of this heartbeat. ale já neovládám svůj srdeční tep. That no, it's the 5th factor of this 5 factor is a super soul. Je to ten 5. faktor z těch 5 a to je na duše. It controls the heartbeat. Ta ovládá srdeční tep. And it controls all the blood going to our veins. It controls the change of every cell. It's the life of every cell. Ona ovládá, jak ta krev proudí do těch tepen a ovládá každou buňku. Ona je vlastně životem každé té jednotlivé buňky. Yes. That adhisthanam tata karta. The karta, the 2nd factor is the doer. A druhý faktor je ten karta, konatel. Krishna says there is from the 5 factors, the 2nd is the doer. Říká, že z těch 5 faktorů druhý je konatel. This is the soul. A to je duše. We are also doing, My taky něco konáme. but the soul is transcendental to this body. Always it doing. Ale duše je transcendentální tomu tělu, tak jak ona může konat? That is doing by attachment. Koná svou připoutanost. Become attached to things. Poutá se k věcem. Become attached to ideas in the mind. Poutá se k nápadům v mysli. Yeah, become attached to so many things. Poutá se k tolika věcem. Attachment or desire, that's the same. Takže připoutanost nebo touha, to je stejné. So we only desire. Takže my pouze toužíme. Desire. Touha. That, but we don't control the body. Ale my neovládáme tělo. We may desire to control the body. Můžeme toužit po tom ovládání těla, Many times it doesn't work. ale mnohokrát to nefunguje. And then karanam, A dále je karana. the senses. To jsou smysly. Who controls the senses? Kdo ovládá smysly? That we may think we are controlling, To myslet, že je ovládáme, but the senses are controlled by the super soul. ale smysly jsou ovládány na duši. That the only desire Jenom toužíme. that I explained that many times. Já jsem to mnohokrát vysvětlil. I want to move my hand. The soul desires. Chci třeba zvednout ruku, duše to touží. The super soul, the 5th factor, Na duše notices that desire.
Na duše, pátý faktor, si všimnete to, Krishna in the heart. Krishna v srdci. Krishna takes the phone Krishna vezme telefon, and calls to the demigods. zavolá polobohu, 33 million demigods, I think. 33 milionů polobohů existuje. And the superstar said, this guy down here wants to move his hand. Tak Krishna zavolá a řekne ty polobohu, tady ten chlap dole, on chce zvednout ruku. Please have a meeting and see that you can combine your energies to move the hand. Tak udělejte tam rychle poradu a domluvte se, že jste spojili síly a zvedli tu ruku. And then the demigods have an urgency meeting Potom polobozi mají takové krizové setkání with the demigod of the in charge of the lower muscles of the arm and the one of the upper muscles of the arm. Takže tam jsou různý polobozi, jeden ovládá ty dolní svaly na ruce a ten druhý ovládá ty horní svaly. And the demigods responsible for the air, for moving A pak ten polobuz different airs. zodpovědný za pohyb těch různých vzduchů. They have a meeting Tak oni mají meeting, and they make a plan. udělají plán. And when they have a plan, Když mají ten plán, they call back to Krishna in the heart tak zase zavolají zpátky Kršnovi do and srdce. tell Krishna in the heart, we have a plan. Yes. Řeknou Kršnovi v srdci, ano, máme plán. And Krishna is super in the heart, say, okay, execute. Tak Kršna na Paramátu řekne, tak to udělejte. And then the arm moves. A pak se ta ruka pohne. So but we only desire as a soul. Ale my jako duše jenom toužíme. But this phone contact and this meeting, that's less than a fraction of a second. Ale ten telefon a ty telefonáty a ty meetingy zaberou jenom zlomek sekundy. And we desire and our move and our hand moves and we think, oh, I've done it. A takže my toužíme a ta ruka se pohne a my si začneme myslet, no já jsem to udělal. But Krishna in Bhagavad Gita says, no problem, no. Ale Krishna Bhagavad Gita říká, ne. 327 Bhagavad Gita. Bhagavad Gita 3.27. Pragatika yamani gunakarma sarva ahankara vimudatma kartim itimanyate. One who thinks that he is doing everything that in material nature, which is in factually done by material nature. Tam je řečeno, že ten, kdo si myslí, že dělá věci v hmotné přírodě, které v bezpečnosti vykonává hmotná příroda. He's a vimuda. Myslí si, že je konatel, tak taková osoba je vimuda. A super ass. Je to super osoba. That vimuda is a strong word. Vimuda je silné slovo. Don't tell that word to an Indian. Tohle slovo nikdy neříkejte jako bude z Indie. In the 70s, a devotee was distributing books in an airport in America. V 70. letech nějaký oddaný rozdával na letišti knihy v Americe. And he came across someone from Indian background. Setkal se s někým z indického, z Indie. And he wanted to present him Bhagavad Gita, but the man immediately said, I don't want Bhagavad Gita. A tak mu prezentoval Bhagavad Gita, ale ten člověk řekl, já Bhagavad Gita nechci. And the devotee opened the Bhagavad Gita, verse 327, and said, then Krishna says you are a vimuda. No a ten oddaný tu Gita otevřel 3.27 a říká, tak Krishna tady říká, že jste vimuda. And the man became very angry. Ten člověk se hrozně rozčílil. And he called a police officer Zavolal na něj policii. and said, he's calling me a vimuda. A tady on mi nadává, že jsem vimuda. And the police officer, vimuda. Policajt vimuda. Anyway, a very strong word. Tak to je velice silné slovo. So so the first was the body, the second was the karta, the doer. První faktor je tělo, druhý je karta, konatel. So we are also the doer.
Takže my jsme tak nekonatelní, but we are not the doer. my nejsme ten konatel. Our doing depends on the will and the sanction of Krishna. Naše The konání super soul. závisí na vůli a schválení Krišny, nad dušem. Then you have the senses, yeah, and then pitach vidam vividasya pitachasta, all the endeavors that come up into the mind, so the subtle body. Pak jsou smysly a všechny ty druhy úsilí, které vychází do mysli, což je jemné tělo. This subtle body, what we can do with this subtle body depends on Krishna. Co můžeme vykonat s tím jemným tělem, to taky závisí na Krišnovi. In Bhagavad Gita 15:15, Krishna says, Sarvas samridishane vichapishto mata shmiti jnanam pamsa. I'm seated in everyone's heart, and from me comes knowledge, forgetfulness, and remembrance. Ve verši 15 Krišna říká, že já jsem v srdci všech a ode mě pochází inteligence, paměť a zapomnění. So everything you know and remember, or not remember, it's due to Krishna. Takže všechno, co víte, všechno, co si pamatujete a nepamatujete, to je všechno díky Krišnovi. Vigavanita. Sinitai Navadvipachandaki. So that's, you cannot say I'm going to remember that. Maybe you can, maybe not, if Krishna will. Nemůžeš říct, já si tohle zapamatuju. Možná si to zapamatuješ a možná ne. To záleží, jestli bude Krišna chtít. You will see if you start to serve Krishna, then Krishna gives you knowledge and remembrance to do your service. Very nice. Vidíte, že když začnete sloužit Krišnovi, tak Krišna vám dá poznání a inteligenci, abyste mohli dělat tu službu dobře. It's mystical. Je to mystické. Also, when you are preaching, then Krishna gives you ideas what to say. A taky když třeba kážete, tak Krišna vám dá nápady, co těm lidem říct. In ordinary material things, you don't find that in such an intensity. V normálních světských věcech tohle to nenajdete. Therefore, and that will be the conclusion of my session today. To je teď závěr proto. So, I learned from Burijan Prabhu. Já jsem to naučil od Burijana Prabhu. When he was speaking about the future, Když mluvil o budoucnosti, he would always say, if Krishna willing, then it will happen. vždycky říkal, pokud si to bude Krišna přát, tak se to stane. But based on his knowledge, Ale jako, když to zakládáme na toto poznání, but at every moment you can think, oh, what I can think of is given to me by the Super Soul. vy si můžete myslet, že to, co já vlastně, na co myslím, nebo cokoliv mám, tak je mi dáno na duši. And you can pray to the Super Soul. A můžete se modlit na duši. So this is the first lesson to learn. To je první lekce, kterou se máme naučit. We are not independent from the Super Soul. Nejsme nezávislí na duši. We are completely dependent on this. Úplně na duši závisíme. Krishna explains in so many ways in Bhagavad Gita. A to vysvětluje tolika způsoby v Bhagavad Gita. Yeah, you honor prasad, you eat prasad. Když uctíváte nebo jíte prasadam, It's by the Super Soul and by Krishna that all this food grows on the earth. takže díky na duši veškeré to jídlo vyrostlo ze země. So Krishna gives us the food. Takže Krishna nám dává to jídlo, And then we eat it. potom my ho jíme. It is the body who eats it. It's the Super Soul doing that. Je to jídlo i tělo a to zase dělá na duši.
The super soul arranges for the eating. Na duše se zařizuje to jezení. And then Krishna says that I'm the digestion in everyone's body, No a potom the fire of a digestion. dál Krishna říká, já jsem trávicí oheň v žaludku, v těle všech živých bytostí. And then Krishna digests. Takže potom to Krishna stráví. We are not doing anything. Takže vidíte, že my vlastně nic neděláme. 13:30 Bhagavad Gita, the soul does not do anything. 13:30. Když nevykonává nic, We only desire. my jenom toužíme. So we should become the observer. Takže bychom se měli stát pozorovateli. See how Krishna does things in our lives every moment. Vidět, jak Krishna dělá všechny věci v našem životě v každém okamžiku. That's a good beginning to live in a relationship with Krishna. A to je dobrý začátek, abychom mohli žít ve vztahu s To live Krishnou. in a relationship with Krishna in the heart. Může ve vztahu s Krishnou v srdci. Thank you. This is the introduction. Any question? Takže tohle je úvod a jestli jsou nějaké otázky. As Krishna says that we should always think of him, so it is better for us to think of him or to think of our spiritual master and Srila Prabhupada. It is better for us. To říká, že máme na ně neustále myslet a jestli je pro nás lepší, aby jsme mysleli na duchovní místa už Prabhupádu. When you think of him, you should be situated in your rightful position. You think about Krishna. Krishna. Tak když myslíš na Krishnu, tak bys měl být situován ve správné pozici. And what's the right position? A jaká je ta správná pozice? Gopi Bhakta Kamala Dasani Dasani Das. We are the servant of the servant of the servant of Krishna. My jsme služebníka Krishny. I'm the servant of the spiritual master. Já jsem služebník duchovního mistra. That who is servant of his spiritual master. Který je služebníkem jeho duchovního mistra. So it goes back to Krishna. Takže tak to jde zpátky až ke Krishnovi. So we should think of Krishna as the servant of his servant. Bychom měli přemýšlet o Krishnovi jako služebník. And when we serve Krishna, we should think, I'm serving Krishna by assisting my spiritual master. Když sloužíme Krishnovi, tak bychom měli přemýšlet, že já sloužím Krishnovi sloužením svému duchovnímu mistrovi. Because my heart is not pure, I cannot serve him directly. Protože moje srdce není čisté, tak mu nemůžu sloužit přímo. So in that way, because when we speak about why can't we see the super soul in our heart? Vlastně, proč nemůžeme vidět na duši v srdci? Why don't we see the super soul doing everything in our lives? Proč nevidíme, jak na duše vykonává všechno v našich životech? It's false ego contamination. Kvůli znečištění falešným egem. We identify with the material energy, with this mind and so on. Totožňujeme se s hmotnou energií, s našimi mysli a tak dále. But based on this knowledge, the beginning of this knowledge of the super soul, Ale když se obrátíme na to poznání nad duši, if you absorb yourself deeply of this knowledge, you will start to see Krishna through this knowledge. když se hluboce absorbuješ do tohoto poznání, tak začneš Krishnu vnímat prostřednictvím toho poznání. And what's the result? A jaký bude výsledek? You become humble. Budeš pokorný, You become highly qualified. pak budeš opravdu kvalifikovaný. That's the purpose of these presentations. To je účelem mé prezentace. That we cannot see Krishna like the yogis in the heart, because our heart is impure. Nemůžeme vidět Krishnu v srdci jako ty jogině, protože naše srdce je nečisté. But Prabhupada could.
Prabhupáda to mohl. We'll speak about that more further tomorrow. A o tom budeme mluvit zítra. Tomorrow at the program in Govindas, we will give the second part. Yeah, if you like. Yeah, yes, again. Zítra bude druhá část, a bude to vlastně v rámci přednášky povinny. Good. Thank you. Yeah, that's my question. Mother. Is the right attitude that I should have? That Když se nemůžu zapamatovat ty verše, tak to má být jistotu. I would say is learning verses is a methodology to remember them. Yes. Učit se verše je určitá metodologie, jak si je pamatovat. More important is that you study the verses and understand the practical value of it. Ale důležitější je studovat ty verše a chápat jejich praktickou hodnotu And bring it in practice. a začít to praktikovat. So you can remember the verse in a practical way, in your own words. Si můžeš pamatovat ten verš praktickým způsobem, vlastními slovy. But Prabhupada said, I think I have it here. This is a quote of Prabhupada, what I want to read for you. A tady je jeden citát Šrily Prabhupády, který chci přečíst. I think I will find it because I found it so important. Yeah. Srila Prabhupada speaks about the study of Bhagavad Gita. Prabhupáda mluví o studiu Bhagavad Gita. The best thing is to read one chapter daily. Říká, nejlepší je číst jednu kapitolu denně. But if you can meditate upon a few verses of Bhagavad Gita every day, a few verses every day, Když dokážeš meditovat o několika verších Gity každý den, that is better than reading for simply 1 hour. to je lepší, než jenom číst 1 hodinu. And then forgetting the topic until the next reading. A potom, když jenom čteš jako hodinu a pak na všechno, co si četl, zapomeneš do dalšího dne. So what Prabhupada is saying is you read just a few verses and go deep in it, so that you really, that it's in your heart. Takže to má Prabhupada říká, že máš číst třeba několik veršů a meditovat o nich, aby to šlo hluboko do srdce. That's better than trying to remember and then later forget. To je lepší, než se něco jako učit a potom na to později zapomenout. That's what Prabhupada says here, and I always think of that in the back of my heart. Takže to je to, co tady Šrila Prabhupáda říká, a já vždycky se na to snažím vzpomínat v srdci. Also, I'm a preacher, I must know the verse. Protože já jsem kazatel, takže ty verše musím znát. For you all, it's important you know the verse in a practical way. Pro vás všechny je důležité, abyste ty verše znali praktickým způsobem. When we leave our body, Když budeme opouštět tělo, what do you take with you? co si s sebou vezmete? All verses you have memorized, you forget. Všechny verše, co jste se naučili, zapomenete. But the practical realization of these verses, that you take with you. Ale s sebou si vezmete praktickou realizaci těch veršů. So we have to learn to practice this verse. Takže se musíme učit ty verše praktikovat. That is most important. To je to nejdůležitější. Does that help? Yeah. Okay. Good. Thank you very much. Then we will meet tomorrow. Yeah, you can follow tomorrow also via the Facebook. Můžete to sledovat, tu druhou část třeba na Facebooku. Thank you very much. Sai Prabhupada. Nářek verši. Okay, yeah. Okay.
Já jsem rád říkal, že ty polovozy, že Krišna jako Paramatma se vyzval těm polobohům, který pak to nějak jako zařídí, aby se třeba vyzvedla ta ruka, tak vlastně kdo potom ovládá ty polobohy, anebo části jako těch těl těch polobohů, jako třeba jejich ruce a tak, jestli je jenom Krišna, nebo jestli to je. Who is controlling those demigods or the parts of the bodies of those demigods who control movements of our hands, is controlling them? Yeah. Is it Krishna? Krishna is in their heart. Maybe Krishna je v jejich srdci, And Paramatma Paramatma, is controlling them also. takže on ovládá i je. Interesting. Je to zajímavé, že? Krishna is doing everything. Krishna dělá prostě všechno. But anyway, he gives these demigods a chance to serve. Ale tak nějak dává těm polobohům možnost služby, Because he wants them to serve. protože chce, aby dělali. Krishna says that in Bhagavad Gita also. Krishna to taky říká v Bhagavad Gita. The benefits bestowed of the demigods towards their worshippers Že ten prospěch, který polobozy udílí svým uctívatelům, Krishna said, in reality, I give these benefits. tak Krishna říká, ve skutečnosti ty odměny udílím já. But yeah, they are also living entities, spirit souls. Sorry? They are also spirit souls, the No. demigods. Ty polobozy jsou taky živé bytosti, duše. And Paramatma is also in their heart A Paramatma je i v jejich srdci. and controls them. A ovládá je. But they have the idea that he empowers them to control the material energy, On je zmocňuje, aby ovládali tu energii. but only to the extent he allows. Ale pouze do úrovně, které jim to dovolí. Because he's also in their heart. On je taky v jejich srdci. Yes. Good question. Dobrá otázka. Krishna controls also the demigods. Krishna ovládá i polobohy. He controls every atom. Ovládá každý atom. He's in every atom On je v každém atomu. as a super soul. He's between every atom. Jako na duše v každém atomu a mezi těmi atomy. That I'm not going to tell much more because then it becomes too bewildering. Už moc o tom radši neřeknu, jinak by to bylo příliš matoucí. But I think that's the level you can understand. Myslím, že tady ten úroveň dokážeš Is pochopit. that okay? Pořádku. Thank you very much. Děkuji moc krát. Srila Prabhupada ki.